Pošlište rozsudek jménem republiky. Označený skutek není trestným činem. Na každýho jednou dojde. Nesourodá trojice musí nastražit past. Je tam trochu víc. Do které se pachatel chytí sám. Tady jsme nikdy neměli kanceláře, tady byla banka. Co jsi mu říkal? Nový komediální krimiseriál. Všechno do sebe pěkně zapadlo. Boží mlýny. 11. dubna na Jedničce.